Tak jo, takže jdeme na to. Potřebuju vyměnit čelisti, pakny, ruční brzdy. Sundal jsem si kolo. No, jako první musíme sundat tady brzdu. Doufám, že to bude dobře. Z téhle strany se nedostanu bohužel utahovákem, takže musím takhle manuálně. No, snad to povolí. Tak. Takže 17 klíč. Tak jo, horní máme. Tak. Samozřejmě předtím jsem si to stříknul. To je přípravka na uvolňování zarazlých šroubů. Takže tady jsou dva šrouby. K tomu druhému se možná dostaneme vytahovákem. Možná s nástavcem, že to dáme. Tak. Jo, to by mohlo jít. Dobrý. Je dole, teď jsem se lekl, že jsem ho ulomil. To by bylo nemilé. Tak jo. Tak jo, druhý. Tak, takže čelisti sundáme ideálně, mít nějaký řetízek a pověsit to tady, ale ta zadní čelist se tady dá docela dobře odložit. Bohužel řetízek jsem někdy ztratil. Je tam nějaká zahryznutá. Co je? Pojď dolů, ty platform. Tady to vtíče volák. Co je? No, nechce se mi tady tohleto prase ještě rozmontovávat. Zatímco na druhé straně to šlo krásně, tak tady tam opravdu úplně nejde. Zkusil jsem pošlapat brzdu, ti to pomůže. Samozřejmě zadek mám zvednutý.
odložím, ať to fakt drží. Případně to ještě zajistit nějakou hercpáskou, ale tak to drží dobře. Jo. Tak, dobrý. To bychom měli. Myslel jsem, že ruční prozduše bylo povoleno. No a měla by být. Už víme, kde je problém. Je to pořádně zvednutý. Takže potřebujeme přizvednout. Tím, že to zvedám vzadu pod diferenciálem uprostřed. Tohle kolo prostě taky visí níž. To zvednu ještě o jedno. O jeden zub. Tak jo, to je dobrý. Pustíme to dolů. Tak. Dobrý. Želedý kolo je v luftu taky. Točí se, to je to fajn. Tak, šlo to fajn. Kdyby to ráno nešlo fajn, tak je možnost, že máte zataženou ruční brzdu. No a když to ani potom nepůjde, tak to bude na sílu, ono se to nějak dá. Údajně tady, když se natočí tahle dírka dolů, tak tady je štelovací pérko. A nějakým nástrojem. Tady díra není, tady díra není, tady je, no. Nějakým nástrojem teoreticky se to dá. Jo, v podstatě se to dá tady uvolnit. Já to vezmu takhle. No, tady. Tímhletím se to šteluje. Odtahuje. No, takže přes tuhle dírku se to dá na maximum odtáhnout. Což znamená, v tomhle případě je to nahoru. To vypadá. Vyzkouším to. To utahuje takhle nahoru. Ano, pak se to odtahuje. Znamená, že se to odtahuje, tak se ty čelisti rozevírají od sebe a tím pádem se zaseknou do toho kotouče. Tak. Každopádně jsme připraveni. Tak. Aha. Tady je to úplně ujebaný, tady chybí ti blbečci. A pérko. Tak jak by mohla fungovat ta brzda. Se divím, že by to tady nedělal nějaký binec. No, začneme s něčím. Takže polovačka. Děláme pravé zadní kolo. No, to znamená, že ten spodní utahovací šroub, či co to je, má přerušení vlevo. Jasný. Tak. Vezmeme
tohleto pérko. Povolíme. Tak. Jedna strana je tímto povolená. Tak. Levá čelist. Povolila. Tak, tady je to pérko. No, teď se podíváme na ten spodek, jak to máme uchycený a vršek. Jo. Tak, teď tady máme. Jo, tady to pérko je tady nahoře, jak se tady sakra dostalo. Je to musel dělat strašný běhec. To asi úplně nechápu. Každopádně. Takhle to nám vypadalo, jo? Tohle pérko má být tady. Zajištěno takovým malým blbečkem. No. Takže pérko. Každopádně takhle to patří. Ideálně si to nechat někde položili, tak ať na to nezapomenem, ať víme, jak to tam má být. Dlouhá strana dopředu. Tak na druhé straně jsem to dal evidentně naopak. No, to asi ničemu nevadí. Takže takhle. Na pravé zadní kolo. Dobrý. Takže to je ale ta půlka. No. Teď z toho vysoukáme tady štelovací. No, na obou stranách je takhle rozdělený. Počkej. Jo, takhle, to jsem ani nevěděl teda, že vlevo je šroub. Že tam je nějaký závit. No, tak je tam závit. A ten je vlevo. Dobrý vědět. Na druhé straně jsem to dal Bůh ví jak teda, ale ono asi tohle to není až tak velký rozdíl. Prostě se to bude utahovat na místo nahoru, dolů a naopak. Tak, my to potom ještě promažeme. Tak, počistíme to nějakým hadříkem. No, tak teď už mi to dává smysl, když vidím, že tam je závod. Takže nějaký mazání. Já na to používám takovýhle keramickou pastu. Zpátky. Na druhou stranu taky napatláme. A máme připraveno. Tak, dobrý. Tady ta jedna díra. Je důležitý fakt mít zvednutý obě kola, aby se s tím dalo točit, protože vám to hodně usnadní práci. Tu díru ideálně vždycky přesunout na stranu, kterou řešíte. No. Tak. A na téhle straně to drží. No. Je tady tenhle ten pitomec, což je taková jako matice, která se otočí a tím se uvolní. A z druhé strany je protažená taková osička maličká, nevím, jestli to jde vidět. No a ta tam je tak nějak volně nastrčená. Takže tohleto otočit. No a tím se to uvolní. Tak, jak to tady upevníme.
nějaký detail. No, pokud je o čeliště, tak já jsem objednal tady od Niparts. Původně jsem chtěl ATEčko, ale neměli. Niparts dělají díly pro asijské vozy, takže měl by to v pohodě. Pokud se jedná o takovou blbost, tak je ruční brzda. Stojí to asi tak 1000 na obě kola. Důležité je hlídat si vnitřní průměr, což vlastně odpovídá tady tomuhle vnitřnímu průměru disku. Tady ta brzda se rozcvakne, zabrzdí, povolí, odbrzdí. Jo. U mě to má nějakých 209-210 mm. Jo. ATEčko prodává rozměr 209. Tohle to mám 210. Většinou je to 210, ale předtím jsem tady měl Brembo, který měl 215 a to tam prostě nevešlo. Bylo to hodně velký. Jo, takže 210 ještě jde, trošku jsem se na druhé straně bál, že mi to bude dřít, ale funguje to v pohodě, tak uvidíme, až osadím i v tuhle stranu. No, tak co teď s tím tady? Dobrý. Když to děláte, tak měl věci koupit si náhradní sadu těch malých pitomostí a doporučuji od této fáze nepoužívat rukavice, protože s nima to prostě nejde, člověk musí mít fakt cit. Ani v těch latexových rukavicích to nejde, takže počítejte s tím, že budete jako prase. V podstatě takhle vypadá ta osička. Na jedné straně je takhle rovná, na druhé straně je takhle ohnutá. Tak. Takže teď tady připravím. No a tohle to jsou ty pitomci, se kterými je vlastně největší práce. Jo. Vlastně ta závlačka. Takhle tam projede, otočí se a drží. Zase zmáčkne se, jede. A tím, že tohle tam je na pružince, tak je to opravdu otravná práce. Prostě cokoliv je s pružinkama, tak má tendenci pořád vyskakovat, vylítávat. No, však to uvidíme. Tak, pak tady je spodní pružinka nová. Tady mám připravenou. Tam jsou tady dvě horní pružiny. To je v podstatě tohle. Druhá je tady. Jo. A pak je tady ještě náhradní tahle pružinka. A jo, a tady ty pružinky pod ty dva pitomce. No, takhle to tam vlastně je. Nebo si to nevidět úplně. Takže takhle to tam vlastně sedí. Musíte to zmáčknout a otočit. Ty pružinky jsou úplně stejně tvrdý, stejně vysoký, takže asi v pohodě dát tam ty nový. Tak. A tady můžu dát tu novou pružinu. Tuhle tu součástku. Tak, mám tady ještě nějakou pružinu. Jo, to byl vlastně kdysi pokus o to strkat to tam už takhle zmáčknutý.
Ale úplně to nebyla cesta, protože pak zase nešlo povolit to, co povolit potřebujete a bylo to blbý, takže to uvolním. Ideální, aby ta pružinka byla rovná, nebyla nějak zkroucená, jako je třeba tohle, jo. Z toho se zblázníte, takže tu hnedka odhazuju. Tak. Takže tady jsou vlastně nové náhradní díly tady z toho Frenkitu. To asi 150 korun, takže to za babku. No a teďko musíme uvolnit tady tohle blbouna. Přemýšlím, jak to tady připevním. To bude trošku rozhozený tady celý. Ale aby na to bylo vidět, musím to přeinstalovat. Držák mobilu. Tak. Abys byl přetačil, to bude konzul nohama. To by bylo nemilé. Ať to vypnu a zapnu znova. Jo, tak jsme zpátky. No. Takže ideál. Co nejvíce to vytáhnout, zmáčknout, otočit to. Jo, jenže mi se otočila i ta osička vzadu. No, takže to je na prd. No a můžeme to dělat i jiným způsobem. A to tím, že prostě dáme rovnou i to druhý pérko. Se mi to povede. Povedlo se, tak. Tak. Tak, jo. Tohle to taky povolíme. Jo, tady tou dírou se to dá protáhnout případně, ale ne vždycky to úplně pomůže. Tak, zmáčknout co nejvíce a otočit to o 90 stupňů. No a na tohle mám takový zlepšovák, jen ho musím najít. To hodně pomůže a usnadní práci. Tak jo. Ze zadu za tou osičkou je díra. No a za ní je část upevnění brzdy. Když si tam něco narve, nevím, jestli to bude vidět, ale tady jsem takhle narval nějaký 2 dřívka, čímž zamezíme tomu, že se mi to bude posunovat dopředu, dozadu. Tak.
by to měl jít snáze otočit. Tak, to je ono, přesně tak. No, to je vlastně asi nejdůležitější zlepšovák, co tady na tohle mám. To pérko není úplně špatný, možná ho i použijeme znova, ale uvidíme. Tak, tady je ta stará placka. No a pak je tady ještě tenhle ten blbeček. Doufám teda, že ten tady je náhradní, protože jestli ne, tak jsme v háji. Protože to je to, co nám chybí. A já se obávám, že ten tady není. A to jsme náhradní, protože bez toho to nejde. Já už si vzpomínám, že tohle to jsem nějak řešil. Nevím, jestli jsem ji ztratil, nebo to no, každopádně ho nemám a to je průšvih, protože bez něj ten původní je tohle. Ten se zlisoval. A tohle použít fakt nemůžu. Takže to jsme v háji. Ach jo. No, to potřebuju, nutně. To ničím jiným nevymyslím, aby to držela na místě. Tyhle ty mističky pitomí. Takhle to tam je strčený. On to přimáčkne, tohle to se otočí. 90 stupňů. Upustí a drží to. No každopádně. A teď můžu tohle vyndat. Tak, no a co teď budeme dělat? Jasně tady to se odpojí. Taky. No, tahle pružinka. To je tahle. No, je pěkně vytahaná. Je trošku jiná. Tak jo. Dobrá. No. Takže co teď? Tady trčí ta osa. Tahleta je rovná. A ta druhá to tady není, protože se ztratila. Vzhledem k tomu, že tam nebylo to pérko. Takže tady přijde tahle druhá. No každopádně já musím kouknout na náhradní díl. Tak, jsem zpět. Náhradní díl mám objednaný. No. Mezitím pořešíme další takovou chuťovku. Takže máme nový díl, starý díl, ale musíme to tady rozpojit, abychom ten nový připojili na místo starého. Takže tady je taková závlačka, s kterou se na Popeye trošku bojoval, protože jsem nevěděl, jestli se dá vůbec sundat nebo ne, ale dá se to. Takže je potřeba ji trošku ohnout. Tak. Tady to vypadá, že to půjde rychlejc a lépe. Au. To nechceš. Tam blbě dostává k tomu. Takhle.
to tím deformuje. No, myslím, že mi na poprvé pomohlo nejvíc kladivo, takže jdu pro něj. Pokud jde o opravu aut, zjistil jsem, že násilí a technika zásadně jdou dohromady. No to bez toho prostě často nejde. Žleze. Ještě tady mám čo. To jsou moje postupy, netvrdím, že jsou úplně nejlepší, ale tak jak mi to funguje, tak to prostě dělám. Tak co už? Tak, že by, jo, už leze pod fora. Tak. Tak pust, mrško. Nepůjde a nepůjde. Páka udělá svoje. No, takže tohle je ono, skobička, podkovička. No, ta půjde použít znova. V těch náhradních dílech není. No, stejně jako tam není tohle. Myslí na všechno, ale tohle to opravdu ne. Takže to je třeba objednat zvlášť. Našel jsem to v Kelině asi za 60 korun kus. Tak, tady máme nějakou podložku. Dám ji tam zpátky. Tak. Používám nějaký obyčejný čistič brzd. Tak. No. Tak, teď to tam dáme takhle zpátky. No, ten díl tam patří takhle. Počkej, prdlačky. Takhle. Jo. Takhle. Dobrá. Tak. Dáme tam zpátky tady tuhle věc. Nejdříve ji trošičku srovnám.
Pokračuji tam. Dobrý. Kleště mají stanou do pozice, taky byla. Pěkně zavří, teď drží, jak má. Tak, dobrý. A je tam. Good as new. No, takže tohle to máme. Dobrá, to půjde. Tak, teďkom si vytáhneme tady tu moji pojistku. Jo, to jsou dva takovýhle tady klínky. Tak. Tady to takhle trčí. No, to už není v hezkým stavu, je vohnutá, takže ji nahradíme novou osičkou. Tak, provlíkneme. Tak, zase si dám dozadu tady tyhle moje udělátka, abych měl jistotu, že se mi to tam neprotáčí a drží to pevně. Opravdu to hodně usnadní práci. To bych se tam musel trafit. Tak. No, na druhou stranu dáme tu ohnutou osičku. Tak, s tou začneme. Tak. Dobrá, dobrá, dobrá. Kontaktní plocha. Si to není úplně třeba, ale má to tady mázenu. Tak. Dobrá. No, aby to tady drželo, tak už tady můžeme klidně dát pružinku. Tak, já tady dám teda novou. Takže zaháknu tady do ty děury. Nasadím. No, ztratím. A můžu to asi znova sundat. Asi ne, já si to můžu takhle. Tak jo. Takže una más. Takže ještě jednou. Tou menší stranou zahákneme. Tak. Vezmu hnedka do kleští. Nasadím. Tak. Dobrý. Tak, tím pádem nám to tady takhle drží. U toho mi zatím rukavice nějak úplně nevadí. To přijde později. Tak, ale... No, teď bych to měl nějak natočit, ale asi se mi to úplně nepovede, takže to natočím až ty druhé strany. Tak, tam je to v podstatě stejný, jen ta osička není otočená. Tak, dobrý, sundám rukavice. Trošku to
sem očistím. Pokusím se. Celkem obstojný si myslím, ten je trošku skřivený. Se divím, že mi to nedálo binec. Když to pérko bylo odskočený. No, takže tohle tam teďko nasadím. No, já to zkusím nějak přehodit. Druhou stranu. No, to nepůjde vidět. No, tady je vidět, jak čumí ta osička. A musí se zastrčit do té drážky, ve které je tak nějak jakž tak zastrčená. Na to se nastrčí, provlékne to očko a ten háček od toho očka, ten se zajistí do té dírky tady po straně. Trošku složitý to dělat ještě s natáčením. No, takže jenom toho blbečka. Osičku z téhle strany podržím, protože tam se asi nemá moc co opřít. Tady to vyskočila. A to je prostě taková hodinářská práce, no, spíš než hrubá automechaničina. Dobrý. Takhle by to mělo být. Jo, těch prostých slov, co člověk řekne. Při této práci je spousta. Jo, no, na té straně té díry je navíc i více prostoru na manipulaci, takže protože tady chybí tohle. Na té druhé straně není ten kruh úplně dokončený vlastně tady toho unašeče kola, nebo co to je, náboj. Tak. Jak to teď udělat? Asi takhle. Tady to je někam vidět, mělo by to jít vidět. Takhle jsem to strčil do té dírky, to je pod mým prstem. A osička je protažená skrz, no a na to teď přijde to pérko. No. Vidíme, jestli to takhle přichytím. Třeba jo. Tak. No, teď tu osičku potřebuji ale udržet na svém místě. Jo, takhle zároveň potřebuji na svém místě držet i tohle. No, takže teďkom pružinka a víčko. No, já jsem si povedal, jestli to tady zezadu mám taky čím zajistit, protože jinak to je fakt strašná práce. Tady nemám čím. To, samozřejmě šlo by to mnohem lépe, kdyby na to byly 4 ruce. To by šlo docela hravě, řekl bych. Takže má tady parťáka, určitě ho vemte sebou. Nestratí se. Tak. No. A teď
Tady budu asi zacánět rukou, ale tady není čas na hrdinství prostě. A tam musím nějak dostat, no. Takže teď tam je pružinka a ta pružinka se musí nasadit na tu osičku a to je panečku. Nějaká práce. No, tady tou dírou si můžu pomoct, ale nezjistil jsem úplně, že by mi to nějak extra pomáhalo. Prst tam neprotáhnu. Takže maximálně takhle to tam zkusit potlačit. Tak tohle to se dá vysunout tak nějak, takhle maximálně. No, teď to zkusím kleštěma. No, teď jak je ta osička zase natočená. Takhle. No je to strašná práce, tohle to opravdu. Z téhle strany se mi to dělá prostě blbě. To dá trošku takhle jako vyosit. Že tím, že musím furt udržet tu osičku, tak je to prostě na prd. Jsem to asi dostal mimo osu nejvíc, jak jen to jde. Tak, mám to tam, ale musím to otočit a to je další potíž. On to docela je silný to pérko a bolí to. Takže teď se mi to nepovedlo. No, ještě mám nějaký speciální nástroj na to, který jsem zatím neobjevil. Nějakou úzkou trubičku. Zkusíme použít tohle. Trubkové klíče. Zkusíme na nejlepší. Tak. No a teď by to chtělo nastavit, natočit tohle tak, ať to sedí. To znamená vodorovně asi. Čau. Nede. Čau. Přišel pomoct. Mě zasekl. No, tak pejsek mi asi bohužel nepomůže. Tak tohle tam asi nedostanu, to je moc tlustý. Nedostanu. Bohužel. Ne. Takže nápad sice byl, ale výsledek žádnej. Dobrá. Co dále?
Já se podívám, jestli to vzadu dokážu něčím zjistit. Boha, to tam je úplně dementně. Aj. Takže, dobrá, budu držet a jdeme na to znova. Takže máme to vodorovně, což odpovídá. Mám to nastrčený. Aha. Mám to nastrčený, jenže teď to chce otočit. No. A nebo otočit osičku. To by taky šlo, zkusíme to tímhle způsobem, ať si s tím nepohnu, ale že to otočím zepředu. To by bylo jako taky zajímavé řešení, na který jsem ještě teda zatím nepřistoupil. Jenže s tou osičkou nejde otočit, protože ta je vohnutá. Takže tady se musí opravdu otočit ten kroužek. Teď jsem zatím nejblíž, jak jsem byl dneska. No, teď bych potřeboval nějakého pomocníka na to. Ale možná, že jo. Ale jo. Už jsem to chtěl i přetočit teďko, takže v podstatě jsem na tom asi jako dobře. Dotočíme to tak, jak to má být. Dobrý. Tak je tam. Jeden blbeček drží. To je asi ten horší, protože z téhle strany se nemám čím zapřít vzadu. Jo, teď už to tam drží, takže to je fajn. OK. No. Teď ta druhá strana čelisti je kde? Je tady. No. Kde to je? Tady je to. Tak. Nevím, jestli tam vůbec něco vidět. Takže to přijde sem. Opět tady nasadit na osičku. Tak, no to všechno vlastně budu někomu udělat, než přijde náhradní díl, protože ten se tam dává stejně až nakonec. No, ale tady teda ještě navíc dáváme tuhle věc, tak jak jsem si ji položil. To patří tady nahoru. Je takový zásek v podstatě. Takhle. Do tohohle se zasekne na obou stranách. Tady se tím zmáčkne pružinka. Takže je tam. Tak. Dobrý. Držíme ten vršek, ať nám nevyskočí. Tak, nasadíme tam, kam patří. No a vezmu novou pružinku číslo 2, to jsem tam nasadit rovnou. Nevím, proč jsem to neudělal, ale to zvládnu i teď tak. Ta je otočena trošku naopak, ale to ničemu nevadí. Tak, zase kleště. A opět natáhneme do pozice. Jsou docela silný tyhle pružiny. Prdele. O tom mluvím. Tak, to nám zůstalo v pozici, aspoň že tak. No, takže ideálně mít tam už pružinku strčenou. Tak.
No, teď mi to nechce zajet. Ty drážky. Tak jinak. Tak, dobrý. Drážce. No, už zase není. Dobře mi tohle bude takhle zlobit, to bych nečekal. Tak. Trošku se tomu pomohlo. No a znovu. Zkusíme tady s pružinkou. Dobrý, tím pádem i tady ta pravá strana drží. No. Samozřejmě ještě tady máme jeden mechanismus. A to je tahle. To přijde dolů. Teď přemýšlím, jestli už jsem to tam neměl strčit, ale teoreticky to tam dám i teď. Jedna strana. Zároveň to tam chce dát pružinku. No, jak to tam půjde nastrčit? To jsem zvědavý. Taky jsem to měl asi udělat dříve. Asi trošku pootevřu. No, tohle to tam určitě dát předem. No, jsem to zaháknout. Drží, ale mi se to video bude za něco stát. Jo, je to tam, dobrý. Takže na jedné straně máme pružinku. Tak. Jde ty zarážky. Dáme to štelování. Na obou stranách se musí chytnout toho zubu. No, ta pružina tady. Což je velko ani nevybavu, že se mi na druhé straně dává. Doufám, že tam je. To je nějak natěsno. No jasný, teď celý vyskakuje tady dopředu. No, to bude zajímavý. Vyplává fakt, kdy mám na druhé straně. Prdele. Aha. Z téhle strany, jo. To jsem taky asi nějak úplně nezvládl. Na straně hledám. Musím to dát z druhé strany. Takže ideálně to zaháknout z vnější strany, aby i ta druhá strana se dala dát z vnější strany, protože ty vnitřní to tam prostě nedám.
No tohle to si fakt nevybavuju, že jsem dělal na druhé straně, takže je dost možné, že tam chybí pružinka. Což asi není úplně dobrý. Tak, aby tato strana byla takhle změška, jinak to tam prostě nedám. Tak jo. Takže ještě jednou na téhle straně zaháknu. To je opravdu zajímavý tohleto. Na tomhle přemýšlím, možná, že by bylo lepší tam dát nejdříve a pitomce, protože jakmile tady utáhnu tohle, nevím úplně, jak s tím půjde manipulovat, no, tak to zjistím záhy. No tohle to je totální nesmysl. Jak tohle to tam mám dát? No to jsem na druhé straně určitě nedělal. To si ze mě někdo dělá legraci, ale prdele s tím. Něco spadlo. A nevím, co to bylo. Aha. Tohle. No. Dobře, tak jinak. Zkusíme tam dát tu originální pružinku. To by nemusela být taková práce. Protože tahle je o poznání jiná teda. No, tady rozdíl, tahle je delší, ta původní a úplně někde jinde. Takže opravdu tam dám tu původní. Tak. Je otázka, jestli radši připojit nejdřív ten spodek. To je dobrá otázka. Možná lepší ta spodní pružinka jako první a až na závěr dávat tu vrchní, protože tady s touhle pružinou to je děsnej voser. Ale jako děsnej. Ne, chyť se tam takhle. No, zkusíme to tak, jak to dělám, no, ale já jsem si úplně jistý, jestli se mi to tam podaří. S touhle pružinou asi to bude trošku něco jiného. No, originál je originál, no. Co si budeme povídat? No. Ach jo. Pičky. Pardon. No, co tam stačit? Tam stačit nejdřív tu pružinu a pak to tam prostě napružit. Tak, teď nevím, jestli to tam je. Dobře. No, takže originál pružina tam šla o hodně líp. Tak, tohleto tam je zaseknutý, to je dobrý. Na druhé straně taky, takže štelování
by mělo být v cajku. Což to já jsem jezdil bez toho, že jo, co, ale tyhle čelisti jsou fakt jakože nový, takže budou dřít, pokud tam nedám to, co tam chybí. Takže takhle odjet nemůžu dneska. Tak. Budu muset pěšky. Pro součástku. Ne. Tak. Tím se dostáváme na druhou stranu. Potáčím celý druhý kolo tady tímhle. Tak. Házíme tady více prostoru a můžu tam toho blbečka dát. Dobrý. No, tak teď už jenom počkat. Počkat, až mi dorazí tady ta podivná věc. Zase se chvilku poprat s pérkem, no a je to tam. No, opravdu tady je vidět ta strana s tou dírkou, jo. Tady to vypadá, že dírka je, ale není tam. Ta strana s tou dírkou, za prvý to pomáhá, že tam můžu přistoupit třeba šroubovákem, trošku si pomoct, což jsem udělal vlastně na té levé straně. Ale hlavně tady chybí tato část toho plechu. Na druhé straně je ten plech po celém obvodu, zatímco tady je přerušený, takže se tady dá mnohem lépe dostat. Proto je třeba to auto zvednout a mít možnost otočit kolem. A teď se to tam nasadí. Mám tak špinavý ruce, že to ani nemůžu vypnout. Mám tady nový díl. Nějaký 70 Kč za autokely. Tak jo, takže vršek máme. Sporek taky. Levou stranu chybí nám teda pravá strana. Tady ten blbeček. Tak. Tady máme pérko, matičku. Tak. Vzadu je teda strčena osička s tím, že tam mám hozený klínek, aby se mi nepohla dozadu. Tak. No ještě jsem asi neřekl, že levá a pravá strana jsou zrcadlový, jo? Takže to, co tady je vpravo, to je na druhé straně vlevo a naopak. Tak. Ne, špatně. Dobře, to jsem chtěl trošku zmatený. Tak jo. Tak jdeme na to, tentokrát to zkusíme s rukavicema, protože nechci být jako prase. Tak jo. Vezmeme tohle. Občas je třeba to nasadit z boku. Tak. Dobrý, je to tam. Tak. Nasazeno, no a teď už to tam jenom narvat. Tak. Otočíme. Tak ať to máme na díru. No. Šroubovák připravený. Tak, natočíme teda tak, aby to sedělo. Asi bylo lepší to být na čelovce, to nahrávání, ale
nemám žádný držák, tak snad aspoň tohle bude někomu k něčemu. Opakuju, že nejsem automechanik, ale na rozdíl od automechaniku mám tohle rád, protože spravuju svoje auta a je to můj koníček, takže to je možná i lepší. Je fakt, že dost často u toho taky pěkně zuřím. Je otázka, jestli budu zuřit i teď. No a ten zadní blbeček by se dal v tomto případě otočit, že to by zase přišel o tu výhodu odporu, bez toho, aniž bych to musel držet. Tak, takhle to vypadá, že by to mohlo být dobře nasměrováno. Ukaž se. Takhle. Tak. Otočí to 90 stupňů. Pojď. Skoro to bylo. Jo, teď jsem si natáhl i břicho, ty vole, mezi žeberní sval. Ale je to tam. Dobrý. Je tam. Au. Tak jo. Tohle šlo rychle. Jo, je otočený. Tak, tady zajištěný. Zezadu vyndám tohle. Tak. Tam je vidět ten čep. Tak. Dobrý. Srovnám to trošku. Tak. Dobrý, teď vyzkoušíme dole točit kolečkem, abychom viděli, na kterou stranu se roztahuje. K sobě se evidentně roztahuje, což znamená, že když to pak otočíme včetně brzdy takhle a budeme tlačit tak to budeme utahovat, což znamená, že se nám ta brzda více zavře dovnitř a uvolní kotouč. Já to tlačím dole od sebe a cvakává se. Teď jsem na max. Co jsem teda zkoušel, tak nejlepší je fakt to mít co nejvíce sevřený, vyzkoušet kotouč a postupně uvolňovat, protože jakmile to bude hodně otevřený, dám tam kotouč, tak už ho nesundám a budu to muset řešit tady přes tu blbost. Tak, teď se podíváme teda, jestli to něco dělá, přita to dělá, takže dobrý. No to samozřejmě nejde moc vidět takhle, když tam není ta brzda, ale v rámci toho omezeného prostoru uvnitř kotouče to samozřejmě udělá hodně. Tak jo. Takže horní pérka máme, spodní pérka máme. Tak. Obě tyhle věci držej. Dole pérko sedí. Jasný, tak jo. Takže kotouč jsem si tím očistil dráťákem a klasickým smetákem. Dobrý, točí se. Mám to na maximální utažení,
na tamté straně i na téhle straně. No, asi to tak nechám, případně kdyby to bylo málo, tak to potom dotáhnu, ale myslím si, že je to v pohodě. Tak. Dobrá, takže vezmeme čistič brzd. Takže vezmeme to čističem brzd, čistíme